Vítám vás u nedělního videa Vaření s Jančou. Mám tady připravená 3 vajíčka, 15 deka polohrubé mouky, kypřící prášek, vanilkový cukr, čtvrtku másla, jeden řecký jogurt, který má 140 gramů, moučkový cukr a tady mám připravené košíčky a dnes si budu připravovat jogurtové cupcakey. Já je nebudu zdobit, protože si je chci vzít sebou na cestu a zdobení, nějaký krém na to by nebyl vhodný, takže si je vemu jenom tak, jak je upeču, bez zdobení a asi začneme. Takže vajíčka ty si rozbiju. Čtvrtku másla mám změklého, takže asi tady tím způsobem začnu. Čtvrtku toho másla si dám do mísy. Přidám si tam vanilkový cukr. 2 lžíce vrchovaté moučkového cukru a cukr s máslem vyšlehám. Když mám cukr s máslem vyšlehaný, tak si začnu zašlehávat do toho ty vajíčka, jedno celé vejce po druhém. Já osobně mám vajíčka malička, jsou to SK, jsou to opravdu malinkatá vajíčka, takže pokud máte větší ty vejce, tak stačí 2. Takže teď si začnu zašlehávat jedno vejce za druhým k tomu cukru a máslu. Když i to mám vyšlehané, přisypu si 15 deka polohrubé mouky. Přidám si tam 2 zarovnané lžičky prášku do pečiva, to je asi tak půlku sáčku. Celý jogurt řecký. A společně s tím vyšlehám. Když mám vyšlehané hladké těsto, tak jsem si připravila na ty cupcakey a lžící si začnu plnit. Ještě nevím, kolik jich budu mít dohromady, já osobně, mně by stačilo jich 6 na cestu. Tak uvidíme, na kolik mě to vyjde a do 3/4 té formičky si to naplním. Těsto mě vyšlo na 9 cupcakeů. Počítala jsem, nebo chtěla jsem původně 6, bude jich 9. Takže jsou i dost naplněné. Říkala jsem asi tak do 3/4, ale mám tam o něco víc. Teď je dám do trouby na 180 stupňů na 20 minut. No, cupcakey mám už upečené po 20 minutách. Přesně 20 minut jsem je měla v troubě. Takhle, jak je mám na tom plechu, v těch formičkách silikonových, které já si nemůžu vynachválit, jsem měla až úplně dole na roštu v troubě. A takhle se mi upekly. Jsou měkoučké, vláčné, počkám, až vychladnou a pak vám natočím jen závěrečný náhled. No a tady mám závěrečný náhled na cupcakey jogurtové. Opravdu jsou velmi dobré, jen jsem je pocukrovala,
protože je budu brát na cestu a opravdu ten krém by na to nebyl vhodný, takže my si to ke kávě sníme pouze takto, jen podcukrované. Doporučuji, abyste si je zkusili, protože jsou vláčné, měkké a velmi chutné a krásně voňavé, když je pečete. Loučím se s vámi, přeji vám nádhernou neděli, přeji vám, abyste se opravdu měli hezky a samozřejmě, abyste se měli velice dobře. Tak ahoj příště.